Šikovní pidi mužičkové. V jedné malé chaloupce u lesa žil chudý Švec se svojí ženou. Pracoval každý den dlouho do noci, ale práce mu od ruky moc nešla. Jednou večer nechal na stole rozdělané střevíce a šel si už únavou lehnout, že to ráno dokončí. Jenže když se ráno probudil, tak vidí, že jsou střevíce hotové. Vzal je a utíká za svojí ženou a povídá: Podívej ty krásné boty, někdo je za mě v noci dokončil a jsou mnohem hezčí, než kdybych je dělal já sám. Na druhý den nechal zase práci rozdělanou a když se zbudil, tak byly všechny boty hotové. Tak to šlo den za dnem a Ševci se ženou se už dobře vedlo. Na trhu o jeho boty byl velký zájem, byly moc krásné a dobře se v nich chodilo. Švec se ženou byli ale moc vědaví, kdo jim tak krásně a usilovně pomáhá. Rozhodli se tedy, že nechají opět rozdělanou práci, ale nepůjdou si lehnout a schovají se za skříň a budou koukat, co se děje. Přesně o půlnoci se objevili dva malinkatí pidi mužičkové v roztrhaném oblečení a úplně bosí. Sedli si na podlahu, vzali šídlo, jehlu a kladívko a začali šít. Zanedlouho měli práci hotovou, uklidili všechno náčiní na své místo, bodky položili pěkně na stůl a v tu ránu byli pryč. Ráno povídá žena svému muži. Ti pidi mužičkové nám tak krásně pomáhají, přitom ani sami bodky nemají a takové roztrhané oblečení. Co kdybychom jim nějaké připravili? Muž souhlasil a tak se dali do šití malinkých kabátků, čepiček a botiček. Na druhý den čekalo na pidi mužíky místo práce krásné nové oblečení. Když to ty pidi mužičkové viděli, tak si je s radostí oblékli a hned začali tancovat a radovat se. Chytli se za ruce a začali si zpívat, že krásné botičky ušili, ale už je čas zase do světa vyrazit. Od toho dne už se u Ševce v dílně neukázali. Ten ale už jejich pomoc nepotřeboval, vydělali si dost peněz a žilo se jim se ženou dobře. Na šikovné pidi mužíky ale už nikdy nezapomněli.